tady budeme škrapkat, jo, tady, to je ono. Jo, a pak ještě tady. Je, to je prima. To je prima. To je blažený výraz. A co tady takhle? To je taky prima. Jo. A ještě tady. Jo, to je úplně nejlepší. Nožičky. No, tam je to nejlepší. Tam je to nejlepší, viď? A ouška. A příčko. A zádička. To jsou tlapajzmy obrovský. Ty jsi se někde škrábnul, jo? Že na pupíku chceme drpat, dobře. Na pupíku, dobře, tak jo. A ještě tady v podpaží, jo? Je to vončo? Je to vončo? Bylo to dobrý wellness, Herečku. Ty chceš ještě? Ještě tady? Tady jo. Ještě tady. Tam se kousej sám sebe, jo? Tam se kousej sám sebe. No, bolí, veď? No. To je naštěstí. No, teď jsme byli venku, no. Teď se vyřádil. Ano, vyřádil. Ty tesáky ukazují někomu jinému, a vidět nechci. No, holky, opatrně. Vanilečka je tady. Niuška přišla. Leošek přišel. Ty máš takovou péči, Mirečku. To je pozornosti, viď? To je pozornosti najednou. To je najednou pozornosti, ano. Devinka. Jo. Štěňouch, můj mrňavej.